Já si podívám, kolika procent je v tom hardwareu. To je jedno, nemá to kalorie, easy club. Krásný večer. Já mám podobnou kalorickou verzi. Krásný večer, dámy a páni, vítám vás pri, neviem, už 97. parte, alebo také niečo. Z DBDčka. Verím, že užívate večer. A čo tu máme za challenges? Ideme dneska hrať s Pištom, Kobrom a Horvatikom. Keby ste niekedy chceli zahrať s nami Dead by Daylight, tak poďte ku nám na Discord. Hrávame pravidelne. Môžete zahrať s nami. Blíži sa jeden event a odporúčal by som vám dojsť, kým ten event začne. Pištovi som možno zdieľal, ešte sa mi nevyjadril, tak sa mi hlavne teraz nevyjadruj na streame. Jo, myslíš ten striptease, jo? Nebo... Áno, presne. Presne to som myslel. Jestli jste tady někdo na skill, tak to jste tady špatně trošku. Jednotka. Ty kokos, dobře no. Azarovs to je? Jo. Jasný. Dobré. Buchol gen. To jsem je nebol, to jsem je nebol. Vynímačně kovro. Nezřiap! Ide, Trickster. Je zhora. Ide k vám. Prostě typkový buchne gen. Píšte, doufám, že to nebol ty. Nie. Nebyl. Ani, dokonce. Kobro, to... nemusíš 5-krát hovoriť, že to nebol ty. Ja viem, že to nebol ty. Pre istotu. Robte. Tak ja som ale úplný trouba. No to si. Treba spraviť mid, chalani. Jsem dead. Robím... 2 sekundy pred hukom, Píšta, hej. Mhm. Nezobřelo mi to nič, že... Není tu Šimon. Heď. A nemá, nemá ten, nemá pinres. Nezobřelo mi nič. Kamu, on mě jde vyfarmit tady ten frajer. Co to je? Kdo to je? Já. A proč? Možná mi někdo healne tady aspoň. Bež k tomu generátoru, čo je pri tebu. Ležím. Kobro si tu, Kobro hrá teraz. Vieš, čo je funny, Ľubko? Včera som objednala merch a o hodinu mi napísali, že sta objednávky doručená. Pozerám, že kde je potom. To nepovedal. Počuj, ešte blbosť, že keby nezničil ten oný, ten... tak sa viem zdvihnúť. Ten bun. Nie, Drax. Ide o zabavu. Nejde o one. Pro play. Víte, je funny, že já jsem měl Deliverance samozřejmě. Nemá nič na... Zatiaľ nemá nič, zatiaľ nemá nič. Jeden robí gen. Áno. Jednu naháňa, píš tam, že spomne asi. Du. Kobro na... Bia, vyriešilo sa to? Či to mám nahlásiť? Idem s vami? Tak Drax, Bia, dohodnite sa. Dáš mi heal? Tak jenom... Jo. Ten nám ide... No, neviem, či to je mid, to nevadí. Je to mid, 100% nemáš mapu. Vieš, kde je top mid a low mid dokonca. Šimon tu není, ale vráti sa. Prostředek. Jo. Třeba prostředek. Ty máš sprint burst. Yes. Prečo nevidím tu typku? Je moc ďaleko. Sú hore... Počkaj, toto dole je čo? To je šek? Jo, to je šek. Kolik mám buffů? Tady sú dva buny. A všetky? Nie, je to jeden. Ten typek má všetky. Myslím, že až 3 sú, nie? Jo, to že on když... Jo, jasný, on stačí blesnout jeden a má jaké ano, efekty. Ano, všetky efekty, ktoré máš tu na tom jednom. No tak to som nevedel všem. Ani ja, ale dúfal som, že to tak funguje. Dobre vedieť. Tak ako dáva to... Stíhame. Nejako... Nemá pain Kobro. Res, nemá pain res. Nemá. Kobro, čo si robil celý čas nejak? Opravu a gen, teraz som opustil. Však ale my sme s Pištom doupravovali celý gen. A ty furt nič? Ja mám štvrťku generátoru, ďalšieho. Že ja nevidím, že by si ho držal. Nie, lebo som sa schovával, je tu pri mne killer. Ja, ty to máš killera. Áno. Jo, už vidím. A pôjdeš pre Anhook? Áno. Dobre, tak ja idem na gen. Pišta má killera. Ja sa... Si mal povedať, Pišta, že máš daily, by som sa hodil. To nevadí. Dobre. Robím na dvojke. Pišta, choď pánu, prosím. Jo? Vykašľal sa na mňa. Kempio, či? Hej, Kempio, presne.
Počkej, fakt ho kempí, nekempí, beží na mít. Prišek, vy horí, pri mene, vy si, pri mene. Ja viem, kde je. Kobro, bež po ňo, bež po Hnuk. Však idem. Ja naháním mnie. Neskúsený hráčov nechceš? Poď drák, zúpeň poličke, jes, dnes to šlo. Dnes to došlo, že sa odoslala kuriérovi, to len nejaká chyba. No to dúfam. Vy alebo hneď tam vynadám. Rovnaká otázka, som neskúšaj alergický, keď niekto v debate začne otáčať tému na ľudí, ktorých poznám, rodina, partnery, nepoznám horší argument ako otáčanie témy na blízkych. Ale pekne, Drax, prosím, Cameron, hej, mám vás oboch rád, takže pekne. Nehárajte sa. Ja som v tom neskúsený, ja som tiež neskúsený, zauč ma, Drax, prosím. Hele. No poď, Mac. Easy clap. Tam Mac to nič nerobí. Keď to opravíte, tak vám stačí jedna ruka. Celý čas opravíte gen s jednou rukou. Poďte to nejako pekne dorozprávať, Cameron. Drax, pekne to poďte nejako dohodnúť. Žiadne škaredé, one tu nebudú. Normálna kámo, téma. On má... Čo má? Čo má? Ten, jak se tomu říká, Bambuzl. Něco. Bambuzl? Ne, má prostě level 3, ten... Bloodlust. Bloodlust? Level 3? Však ten sa dá dostať normálne, keď ťa dlho chaseuje, nie? No teď však práve, že říkám, že má nevíš, milion. Kamo, ja běžím přes celou mapu, už po druhý. Co mám dělat? Kde je ten frajer? Je tady? Kobro, beží k tebe, killer. Nevšiml som si. Pustil ho, Kobro, môžeš dopravovať, pustil ho. Ale ja som videl, že bežal. Nie, honí sa tu. Mám druhý. Robím šek. A killer je kde? Šek. Sa naháňal pri... Na 12. Kdo bol tady nemocnej na midu? To bol Kobro? Nie, ja som od začiatku hry nezranený. No, tak ja som u kopce. Na druhej strane na u mainu, akoby. Ne už jako, ale u mainu. Potřebuji heal. Prosím. Bežím, kam, kde si? Na ktorom čísle? Hej, vidím ho. Main, top mid. Vidím ho. Top mid? Bežím k top midu, ale... Ale ona tam je sama, trvá ešte... Kto je? Kobro, bež, my sa healneme, bež po Anhook. Ty si nulakrát vysel, Kobro! Bež po Anhook! Killer, jde. Nemôžeš healovať, keď niekto visí, a my sme teda hitnutí. OK, idem. No, Kobro vyda teraz hit. Sme v ríti. Kurá, pro Anhook. Bež, poď po Anhook. Eli, nesmej sa. A nedávaj mi skriček, kto je killer? Teraz som prišla, Trickster. Ty jo, neviem, si to stíham teda. Stíhaš. Ale trisex. Trisex? To je ako nie. Čo, sex s tromi ľuďmi, či čo je trisex? Celé DBDčko. On to netrefil. On netrefil teďka jeden skillček. To je trouba. Ježin. Píšte a potom choď po Kobra, hej, a robím gen. Last. Tak to GG. Stíhate to Pišta? Jo, chill. Ja som teraz v práci a bola to všeobecná otázka, keďže ja som úplne marný v tej hre. Ja si povedal, že ľudia môžu pripojiť, tak som bol prekvapený. Ja počkaj, no ak si v práci, tak GG, no ja že si doma. Z práce zase to je úled, no niekto k tebe príde a sme GG. Nie, Drax, nie, pohode, zaučíme. Proste nebudem tryhardiť, to mi je úplne jedno, chápeš? Ja plním challenge... Kde som killer? Ja plním challenge, ja plním achievementy, ja kašlem na ostatné, chápeš? To nebola náražka na tvoju rodinu a podobne, ale k tejto téme som sa pýtal, ako by som vnímal, ako by si to vnímal, keby to bol niekto tebe blízky, ako napríklad niekto... Nikdy by som si nedovolila brať noho. Takže Drax, ako teraz? Neviem, kto to je. Ja. Jak môžeš vedieť, nevieš, kto to je? Pustí, ja mám botany. Kamo, rýchlo, musíme udelať ten gen a zdrhnúť. Tak rýchlo heal, 3 heal je vždycky rýchlejší. Ja mám will make it ešte. Jo, a teraz oného pištu, nevie, kde sme. Kobro zožral token? Healuj, Kobro, haló. Neví, ale půjde za tímhle genem a já půjdu na druhou stranu mapy, jo? Koper genu na top midu a půjde za váma. Jde za váma.
Kobra, Rob, Rob, nie, nemôžeš. Ja som v rohu schovaný. Dobre. Ja ho skúsim zobrať na seba. Kam beží? Za mnou! No, takže viede si. To asi nebude to dlouhej čist, že? Tady nemáš žádný palety už. Až tam nejde jednou akorát. Nemám. On má search. Anebo... Anebo je... Alebo je Eruption. Lebo kopal do ňo. Áno. Píšte Robgen, Robgen, on pôjde po mne. On pôjde po mne, bych řekl. Nepôjde po tebe, no, tento gen je bližšie k splneniu. No tak ja vezmu. Tak ho zachránim rovnou. A utečte, utečte pryč a ja ten genu dodělám. Dobre. Neviem, po kom ide. Po vás. Rob, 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 no to nedorobíš asi. To nedorobí, no. Ty kokos. To skytalo další serič hlavně. Čau Harry, já nemám oný, já nemám ten Dead Hard, já nevím hrát bez něho. Rozprával jsem další generátor. To se podívat asi, že? Jo, jo, jde se podívat rovnou. Chope, meet. Já to nemám s kým hrát, však Bobo poj. Od 8. do 9. máme volné město. Robím killer checku. No, ale já jsem tady teďka bloknutý, já pro tebe nemůžu jít. No, a Kobra robí killer checku, chill. A já umírám okay, na haku. Běžím. To nestíháš, Kobro, Robgen. Robgen, nestíháš to. To už dávno jsem mal běžet. Kdy jde v čase. Já pro tebe jdu. On tam běhá kolem toho. Dělej tam ten gen, my ho tady nějako. Prostě já jsem ještě nevyslal dvakrát, tak já se tam hodím. Pod nohy, když tak. Asi nejistíš tady heal, čo? Asi ne, no. A i přesto, že mám heal make it, ale. Kam si běžíš, aby som vedel? No... Chtěl jsem pryč. Že to moc nejde, no. To je jedno, to je jedno. Rob, on o tebe netuší. Jo, to je dobře. A ten tam vlastně není eruption nic, takže... Ne. Dobré, to stíháš dodělat úplně v pítku. Teď by bylo ideální, kdyby se za tebou rozeběh na tu druhou stranu. Když to dodělal. Víš, že jsem tu, píšta. No, tak... On má, když otvorí skrinky, vidí aury. Adrenalin. Ano, otváraj. Bež hore, Kobro, bež. No way out. No, tak to jsme v ryti. To jsme v ryti, no. Ty máš Primbrose ještě, či? Nemáš už? Už ne. Ale já zůstanu u toho. Moje! No je, pozor. Tak čakajte, Brigade, tak kým to prejde. No it. Jako já mám ten klíč, no, ale to je zase je sobecký, jako říct. Ne, choď, ne, zkus to, píš to, sprav to, lebo to budeš otravat každou hru s tím. Sprav to, utěš. No, to je pravda, no. Choď do šeku a utěč. Já se tam zabiť. Ale chod na opačnou stranu, chod k mainu, ty si při šeku, Kobro, musíš být k mainu. A jo, ty vole, já jsem u mainu do hajzlu. Jdem k mainu. Kobro jde po pravé straně, chod na levu. Pišta, choď po pravej. Tiež po tvojej pravej, choď. No, tak to nemůžu. A on ho má na sobě, toho killera? Ne, co? Nie, nemám. Nemá ho ani jeden z vás. No, idete oproti sebe teraz. Beži, normálně se stretnete. Kobro, chod doleva, tam choď. Dobré. A do rovna. Tam, dobré, dáme killera. Pišta, bež. Killer je na desíce. Jo. Ne, ale já ho potřebuji otevřít ten hedge, kamo. Nie, já ono musí zavřít, no však hej, ale jo, mohl si být při něm aspoň. Ale on ho zavře, v klidu. To musíš doběhnout, ale. Já vím, to, já ho uvidím. Kam jde směrem? Nevidím je. Dobré, jde k tomu šeku, podle mě, ne? No jak si pozrel tabulátorom, o ne, tak jde k šeku, no. Ono zavře a půjde k druhé gate. A vtedy no, je tvoja chvíľa. Tak, a daj sa do krauču, nech sa nepočuť.
A nebuď při skrinkách. Jo, právě. On tam mě nečeká, ne? Mhm. Ale tak zavři, uvidíš, já jsem zavři. No alebo nemusí, počkaj, kým ježme v rany. Tak to je ale hovado. Ako nechcem ísť zlý, to trickster. Co čakáš, že to bude? Kam on sa hýbe? Kamo, on je tady hlavně. Ty kokos. No to je jedno, no. To si jaž. No ale... Ale ne tak, jak jsem chtěl. Ale ty si nemohol rátať, že je dement a pôjde po... To absolútne mi by nenapadlo ísť hen tady. To vôbec nedáva smysl to, čo udial, ježiš. No nedáva smysl to, že hrať za trickstera, ale chápeš. Takže mal... Vyhral killer, hečka, hex. Mal eruption. Prišli sme na všetky perky, chlapci, sme dobrí. Nemesis alebo Wesker. Nazdar Orvatu. Thompson House. Kde to je? 41. Som na jednotke. Ja som v killeršiku. Ja taký. Je to Wesker, no. Nie, je Singularita. Singularita? Jo. Ja som neba krabicu, tak... Na betón Singularita, jojo. Jo, je to Singularita. Je, pri maine, chalani. Main, robte. Dala asi hore na main portál. Čo, otvorené... 10... Je, killer. A ide na stred. Dobre. Tak Singularita si na začiatku vždycky musí najprv portály spraviť, že áno. Jo. No, toto je dobrá Singularita. Kontroluje geny. Jako trojgen? Od začiatku? Kontroluje jenom. To bychom měli možná rozbít. Kontrola main. Môžem kontrolovať trojgon od začiatku. Pôjde mi asi 10. Chce udelať tento, ten... Jo, ale kamo on kontroluje opravdu jenom trojgen. Jo, je 10. Jo, chodí 10, 9 a main možná? Nebo? Jo. Pozdrav kamery. No jenom, že jestli je dobrý, tak to musíme být úplně skvěle koordinovaný, že? Který robí chicken? Main. U toho kautry. Išiel do mainu. Jo, viem. Kobro, pojď tady ten teďka, tamhle ten, prostřed. To když mu uděláme, tak ho to... Je, čau, Lubo. Pozde kontrolu kamery. Mluví o nás teďka. Viděl jsi ho Lubo tam? Choď do prdele, bojím sa. Kde ťa vidím? Choď do prdele, Orvát, prestane, choď bakať. Utekám s ním. Ano, to je krysa. Můžete někdo dělat ten mid? On se se mnou honí. Ne, on ty jak věděl, on počas chaseu sa kukol do mainu. On si prostě drží ten trojgen, no. To je ale hrozně nudné. Teraz, vyrať to, dík. Main. Chalani, jak budeme dokola opravovat trojgen, tak to dáme. Nesmíme ten trojgen ale nechat. Tady ten jeden stačí. Pojďme zpátky na něj. A on má podle mě eruption, ne? Nevím. To se hraje.
S čím se to hraje? Kámo, ale tohle to je easy. Tohle to máme easy. Teďka jenom nechcípni. Poházej klidně všechno. A, ale my to máme tady ten gen. Nice. Heal. No, no ne, orva to. Musíme si těma kamerama. Já, je to pravda. No to je jedno. Nice. Projdeme, jak by měla Coupe de Grasse. Coupe de Grasse, že by měla? Jo. Super. A teďka stačí to, ne? Teďka to máme rozbitý, nebo? Nebo si bránil 4? Můj gen je na polovicu pro mě, děvisím. A Bipotu má zničený. Kempíte? Robím main. Že je to mrtvá hra? Harry... Robím okolo... Celkom sa hráva. Okolo štvorky. Dobrečko. Okolo štvorky? Bola ona? Nie. Jestli uděláte main, tak GG. Robím main, ale hrozne rýchlo sa aj resetujú kamery. Ide do mainu. Jo. Popni gempíš to neskôr. Nechceš hnout? Nejdřív? Ale will make it. Ale nemusíme dělat tady ten klidně. Celkom se hrává Harry ještě. Tak opravdu kde děláš gen, prosím tě? Nevím. Nevím číslo. Dobré. Nerobí dvanáctku. To viem. Dal mi hýdenie helma. Máš tady v mainu niekde nejaký kráľovi, ne? Ty kokos! Máš. Hore pri gene. Zober tú bielú bedňu zo spodu, prosím. Mám práve. Jde za tebou nahoru. Tam som. Už ma našla. Tá beštia. No, na ktorom ideme prasovať. Dík, Pišta. Kde vôbec neviem, kde je ten týpek? Nahádzame sa mainu. Behá okolo mainu. Ja som napravo od mainu. Janči, keď sa naháňa niekto v maine, tak to neznamená behá okolo mainu. Behá znamená, že tam nikto není. No tak to máme úplně v klidu, ne tohle, nebo co? Mám tu hovadinu na sebe. Kluboči jsou zničené, nevím, kdo tu je. Já mám main. Nemám. Search alebo eruption? Ne, eruption určitě. To bylo, já jsem byl strašně daleko od toho. Rancor! Jak má Rancor, tak Jano je exposed. Otváram dvere. Kým být je? Dávám 99. Jo, kempí. Jo, kempí. Kde je druhá gejta? Na druhé straně, tamhle. Chyť, za mě, pište. Pojď, projdi mainem. Dík. Kovro, brána otvorená? 9-9. Kukur, ale jde po mně. Tak daj mi heal. Počkej, tu není brána. Tu je. Za šekem, ne? Otváram. Až za šekom? Lebo poď, ktorý si otváral. Ja som tu. No, ale ja to neprežijem. Poď, heal. Dáme, poď, no počkaj. No, dobre. Stoj pri bráne Horvat, či nemá one. Či nemá Bloodwarden. Ale to by on musel otvoriť bráne. Nie. Nemôžu, si broken. Ja som broken. Prečo som broken?
Nevím, ale protože jsem broken. Máš timer, ne? Napravo. Oh, no, memento. No, ano. Stoj. Nie, ještě nie. To čo bolo? To, lebo si rankor, může ti dať moríčko asi expose. Ty si nepozeral video, ktoré nevyšlo ešte? Ano, nepozeral. Pišta, poď k tej gate, jen ta je otvorená už. Ne, utečte. Já si vezmu ten hatch. No ale Horvat je na hit. A mne neschytí hit a já skapem. Jo, počkej, a vy... A teď máte... Horvat, ta gate je otvorená? Ano. Dobre, já idem ku gate, Pišta, ty choď k šeku. A to je dobrá sračka. Nie, to je rankor. Je to asi jediný účel toho perku. Však som ani nevysel. Janči, a je kde no. V mojej definícii si počul, že musíš vysieť? Počkaj, dáme heal ešte, ja potrebujem body. On se tady kokotím u šeku. Vydrž, utečte, Pišta. Nemůžete utíst? My musíme utiesť, on potrebuje hečku. Jo, utečte. To by bylo super. Nice, teď jsi zavřel. On teďka podle mě odejde. On na ní stojí, či čo? No, na ní stojí asi no. To já grcám. On na ní stojí. Ježišmarja, vole. Tak si mě vem, no, ty debílku. Ježišmarja, vole, co to je za lidi? Proč by stál na hečce do prdele? Ano, Sodrax má. Hned jak vám dostanem. Ježiš, to byl dement prostě. Eruption, Call of Brian, Fort Penance, Arancor. Tě to zabije na místo. Poslední krát, já nemusím zavést. Výborně, 39, děkujem Horvat. Správně, Kobro, přesně tak. No a potom jsou další dvě, ty jsou slabší. Hillbilly? Jo. Určitě Hillbilly, toto není bubu. Jo, Hillbilly. Robíme natáčací místnost. Nevím, která to je, ale... Pozor, můžeme mať Tinkerera. Oni se sebrou. Pišta, daj vědět, či mu zmizne terror radius. Tak. Jasné. Teraz někdy. Ne, má ho furt. Ty vole, je jako... Kamaráde, tak ten je dobrý. Pojď Kobro, pojď. Já robím hore gen, nám jde. Vidíme s Kobrom. Tuto vždy, keď vidíš takéto dvere, tak za nimi je gen, vždy. No. To ti pomůže na této mapě hledat. Pojď, z druhé strany. No dobré, tak není dobré. Asi. Pome. Tak Halo. Je dobrý. Ahoj Lucy, ano, pozerali jsme včera. O 4:30. Keby si chcela na budouce stihnout, tak... Tak inak ďakujem, že si prišiel na Twitch, cením to. Tak nezabudnite follow na Instagrame, pretože tam som to hádzal asi dvakrát. Tak aby si na budúce nezmeškal, keby ide zítra ďalšie roastit. Ďakujem ti. A buď si pozri záznam, alebo zajtra bude na YouTube. To za modulu možná. Jo, myslím si. Ne, tak nahoru. Horvat ide po tebe, ale vieš po Anouk. Ide Manu, počkej. Ide pro mňa nikto. Dobre, Kobra mi to buchlo, tak si odvisni. Jo, tak ideš na hook. Za odmenu. Idem po neho. Horvat, choď preč od Horvata, od Pištu. Idem dolu. Kráčal dolu, dobré. Nie, on stál hore. Ne, šel za mnou, vrací se ke mně. A jde Polsko to svoje, musíte pro mě někdo jít. Idem já. Pojď to stíhaš. Skoro, vem ho trochu dál. Ne přes mě. Ale hrajte. Pojď, musíš, já mám druhou. Já vím. Tak to je... To už mal být dolů, no. Dobre. Tak, GG, no. Dobre, pěkně. Prepiš to, ano. No, to už je jedno. To už je jedno. Máš 99, nemáš, že? Já jsem zabudol si ho dávat.
Dobrá hra. Se škatulky nebavilo mě, by the way. Máte 99? Já mám. To je úplně jedno, protože já tady stejně nikam nestíhám, kamo. Našli si paletu. Nemám. Dobré, pěkná hra. Zo škatulky, nejlepší hra mojho života, prosím viac takých. No, takže asi tak. Dal ti moríčko? Jo. No, lebo si vysal dvakrát, takže má normálne moríčko. Jo, on je to pesto. A to má hák, tak to nič. Dobrá hra. Vidíš to? Je jedno, že prehráme. Tá hra ma proste baví. Ne, tak tohle je prostě přesně ta hra, že to nemůže přece bavit ani toho killera, ne? No má tak 4000 za to, no. No. Horvát, zkusa vyhuknuť. Ono to zabije, podle mě, ne? Pozeral som ich titul a príde mi, že sa dva tituly zvyšne skôr ako pomocné pre štúdia. Môže byť Drax. Ja som nepoznal žiadne z nich. Tam je viac druhov tých horských. Mohla som si vybrať príchuť, tam zvolila tu, že vyskúšam. Musím niekedy skočiť do Lidla, no. Zajtra. Dobrá hra. Pekne. Dobrá hra. Vítam, Lidl? No jasné. The Pale Rose 40. Poď ma 30. Akože tie dva hexagóny. Jo, iba dva itemy z Bloodwebu, nič viac. Hej, takže mid, chlapci. Nie main, dobre? Mindbreaker má. Mindbreaker. Má Mindbreaker, okej. Okay. Čiže starý Fearmonger. Nezaužalo mi to token, takže... Počkaj, Molo? Niekto je na Molu z vás? Vigil. Ja se... Vigil je priateľský, Anči. Ja som na Molu. Ty si na Molu? Ja som bol na Mole, no. Počkaj, ale pri... Volom. Ja radšej čítam, čo vidím. Kde je ten killer? Na mol. To bude Myers. Raid. Za molom. Za molom. Tak pojďme prostě dělat geny úplně bez respektu, no. Mít. Po mně jde. Kobro to si povedal potom, jak jsi dostal hit. Čo? Kobro dostane hit. Kobro. Po mně jde. Hej. Já že ti dal kilomilo. Je tamhle, jo? Já vidím. Jo. Ale pekný chase, Kobro. Stihli sme opraviť gen. Hlavne nech má pain res. 2 sekundy pred hukom, Kobro. 2 sekundy pred hukom. No, to vidíme, on ho nasek nám. Já bych to držel možná. Pojď. Teraz! Stihnem to? Janči, 2 sekundy pred hukom neznamená, keď ťa hukuje. 2 sekundy pred tým, ako sa dotkneš huku. Čo na tom bolo nepochopiteľné? 2 sekundy pred tým, ako som šiel na hák, som povedal. Nie, povedal si to tak stotinu pred tým, ak si zakričal. Som v šeku, killer, pišta Robgen. Nehal ma? Ja beru Kobra. Nepojde po mne. Kde robíš gen, Horvat? Počekom, malú loďku či iný? Utíkaj. On jde po tobě. Hej? Mě po mně jde. Úplně nič, Sodrax, si to ukážem, úplně nič. Pojď, pušneme gen, pojďme tuto za molo dovnútra a dáš mi heal. Abo daj mi heal, rovno tu. A kde je Kobro? Tu. Ok, dáme reset a já jdem robiť Horvatov gen. Kobro je na půlku vyhealovaný už. Dobré, pojď si. 3. 2. Já půjdu pro runhook. No, nikdo nedělá nic teď. Riti ma viděl. Asi farmíme, ne?
Počkej, kde je gen? Já jsem to počul kdysi. Okay. Volám jim mama. V ro... Můžuš. Mindbreaker. Ty jenom rovnou? Sorry. Janči, víme. Respektuje palety. OK. Dobrý vědět. A vracel se k huku. Počkejte, já si musím zavolat. Jo, určitě, určitě. Tady odsaď. Ne, pojď. Storač. To bylo divný. Tak já jdu dělat malou loďku. Malou loďka, jsem dělal oslovači. Nevím, tady jsou dva docela blízko sebe, ty geny. Já stejně u mě. Kde se ješ číslo? Já vůbec nevím totiž to. 3, 2, 1. Ne, nemá pinres. Ale je tamhle. Potom chalani aj za šekom je úplne v rohu gen. Ako dorobil jen. Tam ďalej skupu. Ja som robil ten úplne vzadu. Riti. Som späť. Ja som ten Juro urobil ten gen. Ja robím úplne pri šeku hore. A to robím na hovno gen. Malá loďka je hotová? Jo. Ne. Není? A fakt není. Janči, poď priamo. Idem robiť malú loďku. Janči, mňa treba zvesiť. Aha, okej. Okay. Search, alebo Mindbreaker, ten. No tak. Tak tohle nikdy, kamaráde. Nehil. Někdo dělá můj gen, to je dobře. Ale půjde tam zpátky, jo? Půjde tam... Ne, tak ne. Tak šel k hooku. Šel tam, jak se healujete, kucí. Píšte a dorobím gen a pojím po těba, to stíhám. Jasně, pohoda. Ale... A tak aspoň to, aspoň jako netuneluje, no, když už nic jinýho. Já healnu tebe? Chceš healovat tady pod hookem? O, ty je to... Ale... Som na... Keď urobím gen pri šeku, netrojkneme sa? Netuším. Počkaj, main... No, bude main... Jednička... Ja robím štvorku. Šel směrem šek. Jojo. No, spíram, že to nechci vyplácať. Išiel okolo mňa, díšek. Skúsiš heal? Mhm. A on pôjde zpátky, podľa mňa. Není tu. Nedošiel sem. Chalani, mám ten gen popnúť? Jeho je trojgen? Jo. Pri mne je. Jo, popni ho. Dobre. My tady máme gen, tady máme gen. Nevidím. On bude za molom, main, a jednotka. Main. Nemáme trojgen, dobre. Ja ti ukážem, Drax, koľko stoja. Sekundičku, ďalšiu hru. To možná môžeš ísť bráne, čoveče. No to asi nie je, to máte málo hrozne. No, máme púlku. A máme prúvko. Takže 20 sekúnd. Shack je gejta. Deset sekund? Jo, jsem pri getě. No možná ne, tak 15. Nebo 10, nevím, nepamatuju si to. Dobré, hotovec. Máš adrož? Ne. Tak schovaj se do skrinky. Ti mu otvorím. Já mu proč... Ne, nehoní mě, dobrý. Nehoní mě. Šel po Kubrovi, podle mě. Mám 9, pojď horovat sem. Kuce, abych si vzal ten... Ten hatch, jo? Tentokrát. Keby Horvat jde sem, schytám hit a ty běž otvorit gateu, vej? Dobre, Kobro, pojď k šeku. Kde je Kobro? Já ho nevidím, proč nevidím Kobra zase?
Áno, som pri jedné bráne, super. Ja ti kážem k šeku. Dobre, kobre, mŕtvi. Počkaj, neotvárajte bráne, neotvárajte. Neotevíri to? No, Bladvárdom. Ale bežte to. Áno, áno, bežte... otvoríme a bežíme, len zavesí kobra. A. Tu bude to vrný. Otvor si ho. Měl to, jak to možná. Co neměl, že? Sekundu. Spečet. Nice. Zavřel. Dobre, zavřel. Teď bys šel jako... Pozrem brán. Čekovat gateu, ne? Je, prýtě, počuješ ho, počuješ ho! Nervy, ty vole. Uši. Fakt. Shadow, Mindbreak, Brutal, Surge. Surge mal, ok, nice, GG. Sanctum of Red 32. No, chlapci, treba main. A killer vie, že treba main. Je to demo. Je to demo. Čo robíte demo za one? Zagen. Je to demo a je na 11. Dobre, takže vľavo. Jo, vidím. Hlavne chod drže od mainu. Main musíme roztrhnúť jak prvý. A on to vie. Main? Jako od midu. Tu máte toolbox. No. Dík, Horvat. Ja idem robiť 8 den. Děláte ten mid, kurz? Ano. Hotový. Okay. Tady trošku podropuji. Ty jako? Dobre, Nika. Som rád, že ty si pohodičke. Pohodičke, yeah. Pomaličky. Chill. Darí sa, zdraví sme. Práca v pohode. Akra. Stream, tak normálne. Horva, to ďalej si nemôže zrobiť gen. Haló? Kobro, bude treba ísť pre pištu. To není dobré, Horvat. Jak to Kobro nedá, tak budú dvaja na huku. Je! Yeah. No, Kobro, teraz opatrne by si mal ísť pre pištu. Už teraz. Blunder, takzvane. Už, pomaly, už. A hlavne nech ťa killer nenájde. Kocí, ste roztrhli mapu, ale chtelo by to pořád udelať ešte jeden gen, aspoň teda na tý jednej strane. Určite! Haló? To tebe buchlo? Tak ja som trafil som ten skillcheck. No, Horvat, jak to chcel na mňa hodiť proste, chápiš? Haló? Ja som na teba nechcel hodiť. Choď, je pri nás. Heal? Hej. Děkuji. A pôjdeme tady dělat nejaký genok. Mám popa. Nepláč. Ďakujem. No, chod s ním preč, Horvat. Rindburs, to nechci to. Počkej, nejaký generátor by to chcel. Uňo demo. Jo, tady na kopci, tady na kopci. Ide späť. Nejde. Robí si portál pod mainom, myslím. Jo. Jestli bude portit, tak jediný, kde má port, tak tam jak jsem vysel. Nevím, kde jsi vysel. Aha, vím. Někde pod mainom, ne? Na top midě. Či kde jsi vysel? A jo, na top midu. Jsem vysel. Ale on je to mainu vlastně. Jo, myslel. Idem na vašu stranu robiť game. My máme úplně, že naproti, na mapě. Takže teďka je to úplně jedno, jaký dva. Takže teďka je to jedno. Běžím na Disinu 11. Jo, my vezmeme tady ten 12.
No potom Lars zostane na druhé straně, můžeš zobrat 12. Můžeš. Musí tě jít na 5. Teď jsou 4 geny, 2 na každé straně, ne? No a jako opravíme 2 na tejto, no počkej, nemůže být 4. Tak, je konec hry už. Jaha, drití. Ticho buď, to mi nedošlo. Pojíčka. Tady má portál, jo? Hned. Predo mnou si robil portál. Porti. Chalani, vy asi kde jste. Já pro tebe jdu. Já jdem, Robgen, asi. No a už tam stejně jsem to. Tak budeme dělat gen tady někde. Tak robím onu, 6. Aha. No, já bych šel trošku dál od toho, protože... No. Abychom mu nedělali ten... A neníště mu ty portály zbytečně. Žolíkové karty v ruke, nevím čo to je. Jen či to je pohodě. Robi portoval. Prímně ma portal. Vydrž, dám ti heal. On nemůže portovat. Když mu projdete přes portál, tak máte oblivis. Portuje se. Takže pozor na to. Ne, o mně. Trapák. Tupec. Dobro, chod si na druhou stranu robiť onaj geny. Ja robím primeranie gen. Tak to nie je druhá strana, ale to nevadí. Rob. My potom skoto spúdeme na druhou stranu, ne? On ma nemá rád. Stihnem to? Nie. Jo, stihnem. No, nechal mě. To bolo si. Já mám odrána, nevím, tak... někdo opravo, to si ne? Já mám gen vyše polovičky. Jenče, asi pojď po mně, pustí gen. OK, jde pro tebe. Já jsem taky amatér! Pozor, idem na húk. Poci. Kobro, prečo nejdeš po mňa? Kobro, haló? Prečo bežíš si prebehol okolo mňa? Nevšimol som si ťa. Jaj, aha. Wow, pohode. Pojď preč, kobro. Já ten gen nejspíš dodělám, jo? Tady. Počkej, dobu dáme heal. Stoj, já ti dám tebe, vydrž. Jo, skutu zůstane nadraný, ne? Za chvíli. Je druhá gejta. Nevím čoče. Za šekom. Robím jednotku. Jo. No Ed. Já to kašlem. Jak píšte, jak stihnem otvorit, tak já utečem a zober si ječku. Jo, jasný, přesně tak. Dneska ty noety jdu. Noety? To je noet. No mě, one je escape death. Zabiješ to? Utekám. Dobro. Čo? Zabij sa. No. Zabij sa. Ako, aký máte vzťah s kamarátmi? Zabij sa!
No, tak co bude? Dobré. On ťa bude sa mi dobre, bude vidieť, keď ono sa tu teleportuje. To by Kobro povedal, že mu to žalo tokeny, keď šiel spodom. Nie, nežalo mi to nič, ak som nehovoril. Počkej! Toto nie je šek? Píš to? Je, tam je. Toto je šek? A nie je šek na druhej strane? Ja ho vidím. Ja, ty vidíš tu hedge, hej? No. Aha, vidím mu, jo. To je dement. On nevie, že to máš. Gunko, čau, ahoj. Perfektne, chlape. Perfektne. Užívame si hru a to je najdôležitejšie. To je dement. On nevie, že máš... Pišta, choď. Zachovaj si kľúč ďalšej hry. A, že by? To je, on nevie vôbec. Choď, nech neumreš. On vôbec nevedel, ješi. Ja som vravil, že mal Popa a Enduring mal. Popa, save the best. Enduring. A duetko, nice, dobre. Pekná hra. Ja neviem, prečo ma vytuneloval Baran. Švorka, chalani, 28. Som v šeku a není tu hedge. Horvády som. Aj vyletal a ja som v šeku. A je tu Kobro. Ja som v šoku tady z toho. Sologen sa nikdy nerobí, aj chalani. Sologen sa nerobí? Dobre, díkes. Takže štvorku nechytať. Je to Nemesis a beží presne za tebou, Horvát. Nebež za mnou. Alebo za oným? Nie, to nie je Horvát. To je... Ja kto to je? To je Kobro? Bagaňa. Idem robiť main. Autoškola bar. Zombík v maine. Prečo ty tu killery po mne teraz? Ok, solo gen, nič. Počkaj, to si doteraz nadal, keď aby si zistil, že to je ten solo? To nemyslíš vážne? Myslím. Však som povedal, že... Povedal som Kobro, že trojka, štvorka nie. Však máš mapu otvorenú na druhom monitore. Mám. No, trojka, štvorka nič. Robím main. Takže nepôjdem po Horváta, lebo visí na spodu mapy. A je tu niekto pri mne. Kobro. Kobro je pri mne v maine? Píš teda po Horváta? Píšte hľadám cestu. Kde ti hľadaš cestu? Hľadám dvere, som chcel povedať. Dobre, Kobro. To čo je? Čel na... Na dvojku niekde. Jo, už mám rádius. Poď, Pišta! Si tu? Čo som urobil tým killerom? Ty kokos, práve som sa dosral. Ty čo tu stojíš? Od začiatku hry si nechytil gen? Pišta! Dobre, ešte ma zblokuj. Ja to kašlem tú hru. Vzdávam to. Eruption? Chalani, help, Kobro ide dolu. A ide do basementu. Idem. Ja sa plazím. Robka... Nie, dvaja nemusíte. Jo, to sa zvednem, když už sme tady, ne. To bychom podľa mňa nesiali, ne? Je tu zombík. Dobre, no, jeden bežte po Kobra a ja utekám. Hele, blokuje! Pro Kobra.
má Nursis. Má Nursis? Jo. Zožal ty token? Jo. Dobré. Co to robíš? Ležím. A tě jim úplně. Proč chce prvého mne a nie som ani... Aha, ja som obsesia. Počkaj, čo je za hukovanie obsesie? Nič? A môžem ani remember me? Má painers. Ví o nás, ale to, a to už je jedno teďka. Má painers. No chlapci, a nula genov, dva huky. Orvac vezma a budem bežať k tebe, k tomu genu a tam dáme heal. Dobre. Dobre. Kobro, ty tu čo robíš, prosím ťa? Bežal som okolo. Mhm. Level 2, myslím, ne? Jo. Teprve? 2 do 2. Dobre. Môžeme livnúť túto hru, prosím? Horva, daj mi heal, prosím. Jo, tady už není god paletá dole? Nie, nie, ja som zhodil. Potrebal som challenge. Jo. Onde sem, Horvat? Já kobra vezmu. Dám ti heal potom. Havo. Můžu. No, já myslím, spíš já tobě když. A když si vyseluš, ale tak to nevadí. Chudá kobro, chudá si my. Tím já jsem prebehol celou mapu. Začal jsem opravovat gen. Kobro, který bežal z rovnakého bodu. Aha, tento gen nemáme opravovat. A potom celý ten zbyšok, kým ku mne dobehol killer, tak hľadal dvere do budovy. Co? Které jsou vždy na tom istom mieste. Já nič. Iba jsem sa... No? Jenom si zmáčil šíf? Čo spravil? No to je jedno. Jak mi to nepovieš? Jak mi to nepovieš, jak mi nedáš tú muníciu? Ide po mňa Horvát, chlapci, zomieram. Idu ja. Ne, to nestíhate už. No, má kempy. Stojí podo mnou. No tak to si ti načítáte, no ne? No, ale to nestíhame. Podpíš to, teraz alebo nikdy. Merry Chrysler. Kobra aspoň robí gen, že ano? Kým my sa česujeme traja. Tady se nestihne. Robil som. Len je tu zombo. Dobre. Byl si v doporučených, takže prečo šmírovať. Ja som bol v doporučených. Čo by som tam robil? Čo bych tam dělal? Teli sa ako oni krásne zaflovili, cením to podporu. A je to, že si napísal do chatu. Nie každý, kto dá follow, napíše a veľmi to cením. Ďakujem krásne. Ja som vám Skotos, práve teraz drtíme Dead by Daylight. Hrávame rôzne hry, ako kedy, aká je nálada. A hlavnou myšlienkou našich streamov je to, že sa snažíme lepšie zajtrajšky. Nestreamujem len tak, lebo... Nedivím sa taký fešák. Sodrax teraz hovoríš o sebe, že? No, kluci. Ano. Tady to s těma genama nevypadá úplně valně. Vůbec není šance. Ale já vám nechci navrhovat to, co bych potřeboval. Ne, já skapem hned, jako pojem na hook, nehajte, já už umrem tak či tak. Dobra, dvě sekundy před hookom. Jedno už má pain res. Aha, dobré. Nebudu na mě zlý horvat. Má barbecue? Nemá. Ale tak já se mu asi nebudu házet pod nohy, ne? Stejný nie, ty nie, ty čakaj. Je na midu. Kobro, ty nemáš deja vu? No. Aha, počkej, Kobro to ukončil. Ano, však si chcel. Jo, takhle, no tak dobře. Já jsem myslel, že ještě bych tě to. Ne, však si chcel, tak... Mám gen, můžem umřít. Dobré. Kobro, kolko genov si spravil? Kolko genov si spravil? Bebe, kýš. Ja som spal viac genov ako ty, nehe. Nehal ma ležať, borcu, jej. Neviem, čo má dyrstovkrát. Slagovať bude. Však som jediný na zemi, jak môže slagovať? Ja už naháňať teba, Horvat? Hej. Ja to idem do postielky skapať. Tak, a jem tu umreť.
takto, kamaráde, jestli to jako bude. To byla pěkná reverse karta, keby se to netýká toho, že jsi v odporučaných. Ne, stále ti to neuznám. Absolutně vůbec ti to stále neuznám. Tak daj mi už plný hook, heal. Dobre. Mňa sa chce zbaviť. Dobre, volá mi tretíkrát mamina, takže sekundu. Tak sa, hoď mu pod nohy, prosím. Děkuji. Čo som povedal, že bude robiť? Tak a jde do... Do výškam. Sleduj, on ho prostě nevezme. Jo, vezme. Já jsem mu teďka nahuknul. Sleduj to. Tak nic. Happy Christmas. It's Christmas. Merry Chrysler. Merry Chrysler. Sorač. Máme ready? Premýšľam, že či si nevymením nejaký perk. Že premýšľam, že si nevymením nejaký perk. 29. Preschul 5. Poďme. Corrupt. Som main, som main, som main, som main. Nemá? Platíš pivo. Nemá? Nemá leto. Main je safe. Není nutno, není nutno. Aby demo, bylo přímo demo, veselo. Demo. Ahoj Sašky. Hlavně nesmí být ti smutno, natož aby se břečelo. Chceš lípat se, žít ti v kapse. Nebo? Nevím. Na někoho musel vyskočit, ne? Urobím gen. Dvere mohl rozbiť. Jo, dvere. Tak dveře, a jo, a jo. Tak bude mať enduring. Prečo? Bude enduring, alebo, nevím, že bude rozbíjať, či? Brutal strength, myslíš? No. Oh.
pak se skončí ten korab, tak je potřeba udělat ten mid. Ja, my jsme v maine a... Já už tam nejsem. Kobro, a však neplač počas toho. Však, ale ja, však ja som povedal, že sa tam není. Ja sa na vás páčilo. Jak poza nás ide v rozde killer. Kobro nič. Dostal pravo ten gen. Kobro, ty si taký nehorázny laker proste. Že ten killer proste ťa one. Že ten killer ťa negrabol od toho genu. Proste Kobro si opravuje. Sraje na to však, čo? No, Kobro, nech si to líbit, normálně mu lískni. Kobro, pojď sem, daj mi prosím heal. Já ti dám heal, vydrž. Já mám botaničko. Kobro, co máš? Kobro, co máš za challenge? Já si sebe srandu jenom. Já budu ten... Takový ten evil hlas v hlavě. Nerobím žádné challenge. Nerobíš challenge? Proč nerobíš challenge? Děkujem za odpověď. Nevybral jsem si nic. Teraz tuto hru či těch 5 heals? Spirit Fury. Spirit Fury má? OK, takže keď dáte stun, dve palety, tak tretia je rozbitá. Janči, tu máme gen, poďme, rašneme to. Nie, poďme do mainu, Kobro, poď main. Poď main, sme dvaja, to dáme. Dvakrát prúvko. Ale prečo, že má Tinkerera, alebo sa ku mne hneď teleportoval? Počkaj, chod, ide do main, poď Kobro, nie, poď tento. Má Tinkerera? Príde mi, že má. No ja neviem, ja ho nevidím. Naháňa niekoho? Či ne. Teraz je pri sanitke. Je niekde... Počkaj, Dešek, tak to je hra. Čo to robil Gen? Ide na 5-4, no. Tu je strašne dobrá komunita. To... Lucy. Ne, počkej, ne, je... Ne, jo, máš pravdu. Snažíme sa, aby tu bola taká... Proste, aby sa to nenadalo zbytočne a tak. Niekto vraví, že sme zbytočne slušní a vrajím, čak chápem, no. Každý aký, chápeš? No, hlavne, že je veľa streamerov. Ja som vyloženie slušný. Ty si najúžasnejší streamer, ktorého mám. Som preslušný. Kobro, main. Vždycky vstekám. Ty sa vstekáš? No tak ale hej, keď dáš Cupheada na 100% či v main, to sa niečo, to nie sa vstekáš. Myslím mi. Pišta, prosím, choď po Horvata. My s Janom pušujeme geny. No ja som tady u nej. Ja tady na nej ukazujú celú dobu. Kobro, nechod sem. Bež! Tam je stena. Jinou tady? Chci moutovat. To nejde tě chytit, když je moutuje. Ale... To je divný. Doufám, že nejdeš basement. Tady ten prostředek. Já pojdem po Kobra, hej, chala, nerobte. Nevíš, v jakom štádiu je ten gen dole. No v nejakom, chytil jsem se ho a přišel killer. Ale či aspoň 80, však by sme ho mali skoro hotový. Áno, Janči, predtým ako sme odišli a boli sme 10 minút na jednom gene. Bež, ide sem. Nejde, poď k tomuto genu. Poď tu ťa healnem, poď v palete. Ktorý píš to? Ktorý gen, poď. Je, on je... Ďakujeme, Luci. Nikto z nás to sice nezaslúži, ale ďakujeme. Poď, rašneme tento, Kobro, poď. Nezdržu ma. On mě má... Jo, dole není god paleta? Není. Potřeboval jsem challenge. Jsme s Kobrom na jednotke. Tak to nestíhám nic, no. Vy... Si má a Lucy, vy jste kamarádky? Alebo se mi to iba zdá? Lebo obe máte 8 písmen v mene, ktoré sú predelené pod čiarkovníkom. On sa na mňa vyprdnul. Má Tinkerera. A ide k nám. Môj typ. Ne, nemá Tinkerera. Nemá? Nemá. Vidím killera. Jo. Lebo... Taký vidím killera. Prečo... Dobre, ticho chalani všetci, okrem Jančiho. Prečo vidíš killera okolo žltého genu, Janči? Čo to je za gen? Čo to je za perk? Poďte mi dohealnout, kuci. Kde si? Ja som u mainu, 10-11. Tak to si naopačnem, jak my. Tak kde jste? Já přijdu. Já pri geně, v maine. V mainu? Jo. To asi ne. Jo. Tam jak je ta vertapa? Mhm. No tak jak na druhé straně, než mě. Ty jsi byl 8-9. No. My jsme išli z dvojky. Ne, 10-11 jsem říkal. Pojďte mi hnul, prosím. Tam Kešon. To
Tak teďka to dodělejte, kluci, budu vám fandit, jo? Ty rob, já mám průvko. Jo? Ty, jaký straty ovšem. Aha. To jsem ukradl Removi. Chceme nejdřív zachránit Huntera, nebo to popnout? Popnout. Popni to. A když ho vyfacecampí, tak to prostě riskneme, jo? Jde dole. Toto byl play! Really! Chlapci, jde za mnou. Jde za mnou ku gate, já nevím, kde je druhá, jsem se nekoukal. Dáme heli Europe, pojďte si. Pane, nice comment, no? Jo. Nechcel by so. Já vůbec nevím, kde jsou gatey. Jedna je... Počkej, tak to je main. Na trojke je jedna a druhá je někde 11-12, nie, Horvat? Jo, na trojce, no, na trojce. Otváram trojku, 50%. Vidím na tebe, no. 70%, já to nevidím. 90%. Mám bránu, ale jde killer, takže já si utíkám. No. Počkej, že to píšte, hej, zprávu. Já si tady vezmu, tady přede mnou, kým bude. Ty kokos, do prdele! Ajaj. Čo ajaj? No otvorená gate a jdem na hook, takže Blood Warden jak vysity. Ne. A hned ho berte, Nemá Blood Warden. No musíte jít dvaja a kempima. Pome. Kdo dostane hit, běžte do gatey. Dobré, dík, tak to nebyl dobrý Anuk. Má si v dobe for last, ale to není dobrý. No tak to je úplná kravovina. To nejde. Bere má. Čo ti to hrábe? Choďte. A nie, hodil ma. Uteč. No, jde vás vytlačit. Já se zkusím unhooknout. Ty kokos. Toto save the beast. A pojď unhook. Dal jsi? Ne. Toto je moja chyba. Já jsem nečakal, že má ten save. Nepoznáme sa. Počkej. Obe ste napísali to isté. Náhoda. Počkej. To vám mám akože veriť. Čo mám s kolieskami? Mám pokazané kolieska. Nie, to ti mal save the best. No však to vieme, že mal. Však to sme videli. Enduring, čo som vám povedal? Pekne, Enduring a Spirit Fury. Nice. Pekne. Takže nemal hex a bola remiza. Pre, ja mám no meter. 7 tú hru! Prečo mi dalo no meter proste? Ideme do mainu. No ja určite, keď som na hit. No vidíš. Tak pome rašneme geny a jdeme domů, ne? Nebo co ja idem do mainu. Čo je hento? Ľudia by mali vidieť môj gen, hento je čo? Ona. Jak sa volá, Skull Merchant. Ježiš, Skull Merchant. Pozerám, vysvetľujem počas hry. No, Bia, teraz potrebujeme opraviť generátory. Potom dojdem ako Sigma. Ako Gigachat a potom budem pro player. No, to budeš. Ja by som po hre so Scottom rozplakal, keby ako Skobrom. Znamená. Drax, ale my s Kobrom sa poznáme asi 11 rokov. Reálne asi od mojich 14, od 15 rokov. Ja mám 26, poznáme sa 11 rokov. Jak niekto... A ja som si s Kobrom prežil také veci a Kobro so mnou také veci, že my môžeme do seba takto ísť. Ale iba my dvaja. Po co máme, Juro? Pokiaľ ti nebuchne, neviem, či to bude dobré. Kamo, kde je tá pani? Mne to bucha iba, keď hantím skillchecky. Ona mě chce, ale... Posl som hantienie skillcheckov, vieš? To bude ten problém.
Tady nemáme 100 hodin. Ale no, ne, ona je rychlá. Toto sú proste drony, tak proste nechoď do tých laserov. Môžeš behať okolo tých laserov, ale nesmie cez teba prejsť ten beam. Ja už som úplne nakažený. Tady tak... týma dronama, takže. Ja že si nakažu. Prečo vidím na bielo one? Ja no. mám oného, sabotéra mám. Uši, proste... Rašnete ty geny, voje, ja tu tady nechci hrát proti tomuhle. Co to je? Ja, to nehraje nikdo normální, tady toho killera. Pojď někdo pro mě, pojď někdo pro mě, Scott, to si minus. Já jsem minus, já jsem na hit. Idem já. Prostě no meter! To je tak prostý perk. No, no meter. Hej, aby som vysvetlil Bia. Tak, no meter je perk, že si od začiatku hitnutý. Hej, čiže si vždycky na hit. A tvoja výhoda je tá, že... Robíš všetko rýchlejšie a vieš sa nekonečný početkrát dvíhať. Killery ale nie sú sprostí a vedia, že máš no-meter. Nikdy ťa nenahadiu ležať, to znamená sa nikdy nezdvihneš. Takže ten perk je úplne absolútne zbytočný. Tak. Musíš mi rohilovať? Token zožralo. Kokos. Ja neviem, či vôbec mám 60. Má slopy, no. Harry, díky, že si bol. Držkaj sa. Čau, čau. Pekný večer. Harry! Jdu do baráku! Vyhiluješ ma, Horvat? Ne. A slopy bučer. To mi je úplne jedno, ja som na hit. Dá sa to hrať sám? Dá. Keď máš dobrých randomákov, ale nemáš. Vieš aj za killera? Jo. Keď si... Pišta, povedz nám, ako sa hrá, keď si sám. No, včera som rantoval na Discordu, je to super. Je to fakt super. Keď si sám, tak asi, tak radšej hraj za killera. Jo, to určite jo. Počkaj, čo to je? Mimochodem, má Narcissus Calling a Sloppy Butcher. Kamaráde, ja to na ten gen dodelám. Je ku mne, killer, dorite som GG. Má undetectable? On má undetectable? Áno. Keď čo prešla má? Dronom, keď prešla dronom, má undetectable. Dodelej to, ja jdu pro nej. Dík. Dáme hli. Hili. To otázka, jestli to vyplatí, no. No. Ona má tu celý čas hľadala. Čo ti hráme? Má ten no-meter aspoň, že třeba nevydáváš zvuky? Nie, nie, nenehávaš krv, myslím. Má barbecue. To je opravdu úplnej trash. Kdy nevěděl first person? Jo. Jako můžu tě healovat, ale podle mě sem půjde teď. Já vím, to pojdeme jako z letu jako terč, ale... Nothing. Presně to jsem byl já. Just hang around. Úplně. To jsem byl já teraz. Horvát. Doděláme heal. Je asi under. Dobré. Tu pod kopcom je gen. No tak budem dělat. Další. Nie, toho sa vydal. Ale to musí mať nejaký ony, nie? Nejaký Edon. Červený. Že má undetectable, čiže to je silný jak prasa. Jo, je to silný jak prasa. No, i my tady 4 lopaty. Jde za 4 hooky, dáme 4 geny, ne? A je to silný jak prase. Ticho buď! Ja potrebujem utiec, Pišta! Ja mám 2 hooky! Horvat má 0! Tak poď smerem... Poď na 12, tady je gate. A to stíhate opraviť? No jasný. Áno. Dobre. Podľa mi už není nic, co by... Že bychom to nestihli. Doufám, že máš adrenalin s tým no-meterem. No, jo. Hej. Dobre, killer ma stratil. To není dobrý, ale. Je v mene. To není dobrý, protože půjde tady pro tu gateu. Ale že gatey jsou moc blízko seba. To je po tobě. Jo, jsem mrtvý. A ty už jsi dvakrát vysel? Jo, jasné. Však, tak ja som na hit, to po mne šla vždycky. Tak utečte no. Proste zasratý no meter. Čokoľvek iné by som mohol mať a ušiel by som.
Já se s tebou budem harajkať. Musím nájsť někoho na hraně. Pobošek, prídi ku nám na DBDčko, chápeš, že ťa ako teraz nekradím odbí. Máte tu druhou, máte tu druhou? To by som si samozrejme nikdy nedovolil, ale prídi. Čiže prídi, zahráme, máme veľa ľudí a blíži sa akcia, na ktorú by som chcel, aby ste došli. Tetris, určite. Prečo mi ho kradneš? Bia, prestaň. Dobre vieš. Bia! Prestaň. Dobre vieš, že to by som nikdy nespravil. Hlavne si ma pridane už na Steam, my sa nemáme na Steam, Bia. To sa jak stalo? Proste ja som mal jedinú úlohu, utiecť. Horvát stíha utiecť. Čeku. A nenech se hodit, no. No, můžeš se nechat pověsit vlastně. Já se rozhodu skříně. Jo, leží. Bere ho, skříně. Dobré, stíhaš. Horvat je na huk za 2 sekundy. Tomu říkáš mind game, jo? Taky to je skoro do skutečnosti, ale choďte mi na hrb. Co v životě nespravil a nikdy jsem nespravil. A bodka. Tak uteč, no. Třeba i to dojde a půjde sem. Snaž se zoskočit, Horvat. Horvat, ale... snaž se zabít. Jo no. Čo? No už, ale dávej. A bež, otvor a bež. Heč. A bež. Choď už von. Prečo jsem to asi robil? Ja, ona byla pri tebe? To byla kusok odo mňa. Aha. Však aj tak máš oný endurant. Keď sa anúkneš. No a teraz potrebujeme, aby prišiel killer, zavrel hečku, lebo je už je hečka, je pri šeku. Potrebujeme, aby zavrel hečku, tu je. Potrebujeme, zavrel tú hečku a šiel do prdele. A Pišta má kľúčik od dvory a uteče. No a killer nejde, takže Pišta bež, lebo to už nestíhaš. Bež. Chodíš. To je stratené. Čo sú to za killery tuto hru? To je prostě challenge, ty je. Já bych řekl, že tohle to je... Já si čo mal save the best. Mal save the best? Jo, save the best. Sloppy eruption a Nursi's calling. OK. 7000 som mal, easy clap. Bolí, že? To strašne. Garden of Joy, 11. Corrupt. Som... Kde som? Som 10. Mám corrupt. 10 mám corrupt. 1. Máš tiež korupt? Korupt není. Není? Dobre, bežím k tebe. A tak on se spavnul jde na 600 na 500 teda tím pádem. Jo. No to nedo... No, ano. 3 geny najděl od killera, ne? Je to Mastermind? Ne, je to Legion. Sorry ti. Jo. Chaseuju se na jednotke. Někdo mu tady fláknul do ksichtu. Si robíš prdel. Paletou. Neodcházám, já to budem do konca. Ďakujem, cením na to. Na tie glyfy, čo ty tam máš Merciless-ko, oni sú podobné. Tam niekoľko násobne skillchecky posledné. Pohodianči, trafať skillchecky je musíme... najjednoduchšia vec v tejto hre. Kluci, musíme udělat tady ty geny na prostředku vlastne. Ty tady sú hrozne blízko sebe. Tady na tý cestě a my jdu. Nebo ne? Neviem. Že jo? Tady jsou ty geny, že na sebe vidíš, podle mě. Jo, no, ten, no, jo ty to dva jsou celkom při sebe, no. A rušek. Jsem šek? Super. A nemá... To je GG. Jako no joke, chtělo by to ten mid, kucí. A kde je mid? Ty vole, kde? Zdraž umu! Drž umu! Ty, který mid?
Má něco na nepočutí asi, lebo jsem ho nepočul vůbec. A to, jde sem. Undetectable, všetci jsme nahitovaní, krása, teda se nás pozbírá po jednom, nádhera. No, ono se nemá smysl healovat, jo, tady to... Prosím! Search. Náhodák? Kdo podá pál, tak zmizím. Tam, odkud jsem přišel, budu. A ještě horší. Pustil ma. Okay. Aha, typek, ona je sabotnul lag. Sigma. Tak, recoveruješ? Plazím se ďalej, aby ma k tomu haku neodniesol. Jem já pod paletu. Já jsem minus. Typek, ten build celkom ide bomby. Dobrá, vrací se k vám. Pomej geny prostě, no. To nemá smysl healovat tady. Je nám jít zase. To nemůžeme rozrobit 200 genů. Kobra, když půjdeš mi na mít, tak já tady dělám gen. Aha. A chtěl by to dělat tenhle ten, jak dělám já. Občas nás tady... Jo, on jde po mně. Něco leží, si dává recover? Držím palce, kakus. Nevím, spíte se random aká, Kobra. Dajte si heal, vy dva. Ja. Ne, to asi nehealuj, ne? Či? Radšej hej, jinak nemusí používat vůbec schopnost. No ale tak zase... Potom nás prostě dá dolů po jednom. Ale v tu chvíli je to meta killer. A tím, že on použije schopnost, tak ti zabije celý ten čas, co ty se zhealoval čtyřikrát, jo? Ako true, no. Ale tak jako. Já to. A on slaguje, že jo? Nemám náhodné perky. Nefunguje to zase. Top. Nice, to byl prostředek. Jo. Nice, to je very nice. To... Random ak ide po unhook. Mhm. Ktorý gen je teraz dobré robiť? Idem robiť to... Ne, ten je vedľa. Jdeme hore. Čo, nechal mě? Robím devinu. Já udělal tady genu nikde. Já udělal taky, jo. Tak jsem tady u toho. Čo, pište, chceš heal? No, ani ne. Jde po mně. Já jsem tě chtěl jenom proplesknout takhle. Sexy. Možná šťastnější. Já mám sprintburst, tak tomu uteču, když tak. Jak dlouho nikde není, jakože nikoho nehoní a tak. Já, stále. On má undetectable asi. Ne, ale tak nezačal chase asi. Ne, vidím ho stále, nemá. Dobré, zdržuješ, paráda. Co robím? Ne. Yeah. Ďakujem. Jsi s ním pryč od toho genu? Už ma nechal. Jsem s ním pryč? Už ma nechal. Došla na pištu, tak 3 minuty. Dobré. Nevadí. Já jdu dělat ten gen, nebo?
Rob. Nechal tě? Nevím. Nie, jde za mnou. To je divný, jak to, že ztrácí ty chasey takhle. Nevím. Protože já koukám na ten hood a vidím, že nikoho nehodí, že jo? Jo. Hood? Akože Robin hood? Hood, that's founded up police. Akiu. Robin hood. Robin hood. Jo, rozumím, no. Sada v police. Jde za mnou. Honí má. Pěkně od něho. A už mě nechal. Má randoma. Random robil main. Tak jsem tam dovedl killera a běžím preč. Já. Yeah. Čapišta. Máš killera? Pojďme heal. Keď nechceš ty, tak daj mě. Nemám klíč hlavně. Je na midu, killer? Healuj, já nevymýšlej. Já nemůžu. Prečo? What the fuck? Já jsem healnutý. Prostě to s jakými amatérmi hrám, on nevie, že jsem healnutý. Prostě, chápeš? To já grcám. Já budu běhat kolem auta. Chalani, máme asi trigen. Main, ihrisko a... Teda parkovisko a šestku. Tak jestli to je main, tak to rozhodně není trigen, ne? Čo já vím. Ak vidíte, kde jsem já, tam je gen na... Daj. Dobré. Koľko? Jano, ty leky si povedal, na koľko je ten gen? Rob, já mám prvko. Rob. Aha. Mě našel! Já jsem tam zabloudil, zakra. Robím šestku a další je na dvojke asi. Nemaj oni. Dobré. Šestku a na dvojce? Další šestku, jo? Jo. Mám polku, pojď sem, jak chceš. No, si vole mě honí killer, ale já potřebuju to. Nechci si ho vzít na sebe? Já jdu k šestce, jdu k šestce. Ale bych potřeba neutíct, jakože no. Však neutěč. No ty je... Koliko tě nezvěděl? A to ten nebudu tak. Pišta, to je jehečka. Zapomilil? Já vím no, tak co mám dělat, když honí mě? Já vím. Keď tě honí, tak keď je to chán, tak to je jako divné. Když je to baba a je tvoja, tak je to asi v pohodě. Asi nemám pokračovat, že? Peťka, 29. Čak jeden dal mapu, kobro. Takže si věděl, že to bude oný Springwood. Čak si viděl offeringy. Počkej, Peťka? Je to... Nie, 29, kobro. Je to Bedham Preschool Peťka, číslo 29. Je to Alien? Alien, asi? Nie. Vidím hook a není tak to Alien to... hook. Tak je to Singularita. Tak to by som videl bedne, ty tiež nevidím. It's Christmas. Merry Chrysler. Merry Chrysler. A akceleruju printing. Okay. Nepočujem absolútne nič. Ďakujem krásne za follow. Makinka. Makinka, dobre som to prečítal. Jo, Singularita. A nie, zočeroval mi to token, takže... Dobre, a na budúce na začiatku hry. Ale ja však ja som povedal, že keby mi to zožeral... Tak ti poviem. Ja to nevravím automaticky, ja teraz som ešte automaticky povedal, že mi to nezožralo token. Víš ta heal? Vyjde sem.
No. To bychom měli. Co dál? Ideálně 5 generátorů. Jako honí? Ne. Ony, nemá ten... Nowhere to hide. Nemá to. By ma našla teraz. Dobře. Sám to tak jisto, ale jsem chorá, takže musím jít v škole. Pozor na Penres. Teď? Pohodě, nemá. Aspoň můj gen nebuchol a já mám najviac, takže nemá. To tak. Tak co může mít, ale... Ale jeden token mi to zažralo. Aha, takže barbecue. Ležím. Aha, to není dobrý. No, kolik máš na DVDčku? Ale... Malinko, 700 asi. Idem pre ně. No, běž. Další token? Ano, má barbecue, Janček. Takže ti to zobere vždy token. Počkej, on ještě není dole z háku. Ale... Však ty máš onej. Však máš distortion, tebe to token nežere. Víš to, daj mi heal, prosím, jak stíháš. Musíme asi pro ně, ne? Nebo co? Čak, obro jde. Čak. Počkaj. Kde běží ta? To jsou peníze. Tento týden je za mne poudíčko celkom, nestěžujem se na tento týden. Že prečo nemáš babu? Protože baba potřebuje peniaze a já nemám peniaze. A baba potřebuje čas a času peniaze. A jako jsem spomínal, nemám peniaze. Dává smysl. Preto mám ženu. Pečko. Robím gen dole v garáži. Je v mene. Ne, vnútri. Tak poď k stene a odpal to. Pišta. K tej drevenej. Ne, vyšel z menu teďka. Vyšel z menu do midu směrem. Já jsem v mene dělal gen. Bude tak na 50. Poď odpalit main. Pišta, jak máš tu zbraň. Main tak gen mi odpal. Už. Dík. 517? Vidíš, jsem se sekl. Ide sem. Tak nejde. Jo, ne. Asi to nebudeme držet, ne? Ne, jo, budeme. Držíme. On jde po čunky bojovi. Krvoma, jo ne, to není poslední. Ty kokos, kde jsou geny ještě? Za jménem bude. No, jo, je tady, tady je na jedničce. Na jedničce je gen? Jo, jen tam jsem začal a další dva. Ježi, mám barbecue a na vědě jsou... Jdem před toho, čo visí. No, běž. To já tež? No tak to super. Nikoji, čau! Ahoj, všetko dobré do nového roku. Nazdárek. Stoj ty. To si rob, prdel. Tak, dáme si další kolečko. Na jedničce gen, když tak jo, kobra. To jak stihla. Dobré! Pardon. Sekundičku, hned ti odpovím. Mám madroš. Super. Využívám. Cítíte ten sprint? Těžně. No počkej, ale on tě pověsí a když ano, si někdo zvěsí, ano, tak jsem... No ale nemám sprint, ne? Či mám? Mám tu gateu.
Všetkým všetko dobré, ďakujem Rikovi. Dobrý deň, pán Skotos. Bude dneska... Budete dneska hrať Geometry Dash? Žiaľ, dneska nebudem hrať Geometry Dash. Niekedy môžeme skôr rozhodne skúsiť Geometry Dash. Ešte som to nehral. Čakal by som dosť viacej. No, na môj plate mám tak 200, ale... Niekto po mňa? Niekto gateu, alebo tak, alebo niečo? Nie, so mnou sa honí. Dobre, Pišta asi otvára gateu, či? Poď gateu, ty máš... Či? Ne? No, môžu. Ale to je had. No já nemám. Ne, to, tady to nemá smysl popovat teďka. A to už asi jedno, že? To už asi neuděláš stejně. Otvor mi, já potřebuji utěct. Mhm. Ne, nepotřebujem, klamem. Já rozhodně nechci utíct teďka, takže... Tam, kde zběháte vy dva, tam je brána? Jo. Ne, brána je na 6. Tam, kde jsme před chvilkou. Já doufám, ale vy utečte všichni, co tady děláte? já jsem za tebou. Ne, běžte pryč. No a Kobro hlavně visí, ne? No. Hm? Ale je tu při mně. Tak utečte pryč. S tím Chonky bojem, já potřebuji najít ten hedge. Nějaký červený addon. Ostane ti aj health state, aj sprint nemoj sa? To fakt? Vidíš, to som zabudol. Ja som myslel, že proste o sprint prídeš. O sprint, takže bežíš o mnoho dlhšie. Kempy má tu. Jo, kempy, no tak už je posledný, onej, si na haku. Kamo, ale ten random? Tak sa zapnú na tom haku, prosím. Kobro, to znamená, že nemačkáš nič. Ja nemačkám nič. Aha, ale, ale predtým ja som chcel dať, vieš, unhook, aby som išiel do druhej fázy rýchlejšie. Jasne, to sú ja robím. Pišta, poď. Hečka. Počkaj, ty ešte furt ideš tú hečku. A to musíš jen to zahodiť, vieš o tom, že nemáš kľúč teraz. Viem, no. Počkaj, ty musíš nájsť vlastne. Ja to musím najísť. Najísť. Musíš sa najísť, chápem. On mě nesmí vidět, hlavně. No. Samozřejmě. Tačka je kde, prosím, pěkně? Tam je. Tady. No ale ona je otevřená, vole. To já nemůžu. No je otevřená, no. Tak on musí najít ten killer, že ano? Hej, prostě. Kamo. Já to jebu normálně. Zase to jde normálně, či? On stál v bráně! Ne! Proč? S kým to hráme prostě? Čo sú toto za kidi? Ach jo, vole, ja to... No. Ja, jak tohle to mám udelať, kamo? To je tak strašne frustrující. Je Pišta. Ja som srdcom s tebou a verím, že to zvládneš. A dneska to dáš. Dnes to dáš, 100%. Nemal žiaden hex. V skratke, čo máš robiť? Tvoja úloha je za utekača utiecť. 21. No Ormond je v strede zhruba. Ja som v šeku. Dobre, ja už robím game pri šeku, Kobro. Je to Mastermind? Ježi... A nezožeralo mi to nič. Dobre, takže nemá letal na budúce. Ani nemá zbysky. Letal. A byl na midu, sa mi zdá. Beží k nám. A ďal mid. A má hrozně velký terror radius, kamarád. No, má distressing, zahrává na něm. Já dělám v mainu, jen. Tak, běž preč. Jasné, ale veď jasné. Jasné, čo ještě? Oriti, ležím, pozor na search. Ale hej. Takže Lucy,
Hra je jednoduchá. Tvojou úlohou je odísť z mapy. Všetko. Proste odísť z mapy. No a teraz sa spýtaš, tak v čom je tá hra zábavná, keď mám odísť z mapy? No, aby si odišla z mapy, musíš otvoriť bránu. To je všetko. Zožral token. Takže barbecue. Dobre. Beží k vám, čo ste tam dvaja, ty čo si v mene, nevie idem, o tebe. Idem. Čo ideš? Kam ideš? Ja som aj nepovedal, čo preč, máš robiť. Preč, odtiaľ. Ja ideš preč? No však ste tam opravili gen, tak čo by si tam robil, že áno? Takže, musíš otvoriť bránu. Pišta, dáš mi heal? Nie, jo. Takže musíš otvoriť bránu a odísť. A povieš, tak v čom je tá hra furt zábavná? Alebo náročná, keď máš iba otvoriť bránu a odísť. No, aby si mohla otvoriť bránu, potrebuješ opraviť aspoň 5 generátorov. Teda presne 5 generátorov z 8. Nie, zo 7. Zo 7. Se postříkať. Jo, 5 generátorov zo 7. Povieš, no dobre, no tak opravíš generátory, otvoríš bránu a utečeš. Áno, máš pravdu. Háčik je v tom. Dobre, som nechcel toto. Háčik je v tom, že tu je killer, ktorý sa ti snaží v tom zabrániť. Šel, nešel po mne, nešel po mne. Šel po někom doleva na jedničku. Bacha, po Ľubovi jde. Jo. Po Ľubovi? Áno. No, tože já mám i pro tebe. Aha, mohol by si. Moje mama se vrací. Ale musím. Dali jste ten anouk? Jo. Hej! Co? Paletu! Ty jsi blázen. Nostrodomo a The Dawg. Salon. Salon mám celkom rád. Ale je to dosť malá mapa. Ja nemám rád tu. Rovno po mne šiel. No, takže. Kem? Pokiaľ nemá Noetko alebo Rancor, idú po mne. Killery. Musí niekto pro Kobra, ja nemôžu, Je na mne teďka. Dobre. Jádu štěk. Jem po Kobra a dám mu heal. Ne, už nešel tam, jak se udělal gen štěkka. Dobre, to je jedno stále. A postředí. Kobra, hned tam máš spray, vidíš za mojím chrbtom na zemi. Kobro, haló. Vidím. Ďakujem za potvrdenie. Kam ideš? Čo robíš? Však ešte nesi vyhealovaný. Idem main. Jo, ten main. Staré, jak sa na osticu, krásne spomienky, no. Tam máš rovno aj gen pri tom spray. Vidím. To stíhame? Kde sa to stalo? Netuším. Nemám ony. Nemám ten. Empatičko. Dobre, stíhame. Aha, ja myslel, že je minus, tak to je dobrý. Ja nemám rád farmu. Tá je hrozne svetlá mapa pre mňa. Kobro tam má gen. Ja idem ku Kobrovi. Mhm. Že má barbecue, že vede som. Jo. Kobro, bacha, hej, ide killer. Počuješ ho, hej? Hej. Dobre. Dobre? Aha, počkej, tady jsou všichni geny udělaný. Ještě se ide po mně? Tu jsou dva geny pri sebe. Čo to je? 11-12. Salón je malý a veľa killerov vyhovuje hlavne na tunel, super bohužia, jo. To je veľká pravda, Nikoj. Asi dlho nevydržím. Legenda hovorí, že čím hlasnejšie to povieš, tým dlhšie vydržíš bežať. Máš ten náhodný perky teďka, Spotos? Nemám, ja sa mám skončiť v skrinke dvakrát. Mám svoje perky. To si ďal? Nie. Nefungovalo to, nedalo mi náhodné perky. On jde podle mě pro nás. Nie, jde na 12.
pro tebe. To já se divím teda. Počuvaj, ale poser sa. My děláme u bulldozerů, děláme gen mož a máme hotový. Sorry, ale jádroš. Ten gen na 12 no. Chodě dorazit. Tu je, aha, já myslím, že to je poslední. Ne, já si myslím, že ho nedorazili s kobrom. Ide ho kopnout. Ide k vám, kam jde, dole ide. No, až neviděl. Co to okolnosti, byl kurier moje objednávky z tvojej NSF verunky? Poč... Co to pochopil? On jde zpátky. Jo. Nevím, kde jste někdo při mně? Aha, nikdo. Aha, ty jsi v méně. Nikdo je v méně. Randomák je v méně. Čau, bezďačík. Jo, Salon je dobrý, například pred Dredža. Randomák, po mňa. Však šprintuj. Čo robí? Ježi, to je... On zhodil paletu nad mainom a len tak uzhodil a schoval sa do skrinky. Sabotuje. Nejde pre mňa. Zhodil paletu a schoval sa do skrinky. Tak to ja neudělám nic. To? To je trapak. To je trapak. On ma nechal chcipnúť. Tak to je úlet, no. Idem si teraz zahrať na mobile, Tom G. Poznám ľudí, čo to hraje na mobile. Na počítači to je samozrejme lepšie, ale chápem, že nie každý má čo je možnosť alebo príležitosť to hrať. Ale rozhodne na počítači je to miliónkrát lepší zážitok. On ma nechal skapať. Ty kakos. Čo čaká si, že sa stane, keď je celá... Ja, ona sa šla odsprejovať. Čo čakáš, že spraví? Nie, ako doplaču. Ako na zabíjanie času v práci, je to... Kobro, ty si máš málo roboty v práci? To som nepovedal, ale... No tak, jak by si mohol zabíjať čas v práci, keby máš dosť roboty? Čo dělá ta ženská? Nič, trolí. Ako hovoríš, nie každý má... Jo, Tom G, úplne, ja to úplne chápem. Úplne chápem a... rešpektujem. Já nevím, no. Hala. Čo? Nejde zavřít heč? No, já ty mě nemáš adrenalin, se nepostavíš na nohy. No, jestli zavře heč, tak jo. Prečo? Jak se postavíš na nohy, kdyby zavral heč? No, protože je endgame. No však, ale ty nemáš adrenalin. A jo. Myers, Legion, Wesker, Blight, Nurse sa majú dobre na salóne. Myers, jo, tam má Stalking, Legion, prečo Legion? No jo, ale sleduj. Čo mám sledovať? No on jde sa jako do heče. Jo, tak mu môžeš ukázať, že nech ti ju zavrie, no. Nie. No jenomže... Jak já to ukážu, voje? Skús, normálně mu ukáže, pojď, nech ho zavři. Tak nejdeš do večera, iba ti ukázal. Ty kokos, on šel do mezmentu, běž, píš na, běž. No ale já to potřebuju otevřít, jo. Ale on tě nenechá. No, a teď mě ho nech otevřít. Jo, nice. Frajer, nice. Dámy a páni, nám sa to neskutočne podarilo. Pištovi sa podarila. Na skoči do ječky proste. Gigi, Glenex. Chcel som napísať, že henta baba bola úplný. Chcel som zahrešiť, ale môžem to povedať. Henta... by som mu najradšej poslal niekam do... Chápete to? Kráva.
Nice, GG, well played. Stíháme ještě jedno pišta? Shelterwoods, už máš ten... Nemám. Shelterwoods, dávám 34. Nemám to, nemám stále. Tom G, ďakujem za follow, šéfe. Díkes, cením tu podporu. Pozri sa, ak nájdem killera hneď. Čo to bude? Myers? Má to terror radius. Okay. Ale nezobralo mi toto, Ken. Takže nemá letálko, bro. Už sme si to vraveli. Je to... Oni. Je to cibuľa? Je to cibuľa, no. Viete, čo to je za kibula? Za kibula. Dobre, nič. Držím hubu už radšej. Kibula. Prečo ti tak dobre znie? Keď som to mal, tak som ho holý. Rozumie. Počkaj, čo? Inak prečo mohli ti to tak dobre znie, ja keď som to mal, tak mi bol holý rozumieť? Kokot rozumieť. Aha, jo. Som to pochopil. Dobre, ja som úplný demon, dostal som hit pri basemente. Čavo má nabitou tu. Poverku. A ve mne znova som tu, čau, Remo. Ako ne, v robote? Ne, prosím, ale za náma, kamo. Pusti. Tak to je GG, no. Tak pojď! Dělej! Dělej! Robím gen prim, idem. Tak on šel, no. To mi budeš musieť povedať, však je to rovnaký Mike? Tam nejde o mikrofon, tam ide o oný, ten, o tú zvukovku. To mám na zvukovke teda. O oný, mne teďka vyšší. O tú cibuľu, ej. To se vyplatí. Čas na reklamu, okej, okay, púšťam. Púštená. Všetci, čo nemajú saba, práve teraz. Ďakujem tebe. Dezováma. Viem pre toho, čo mu vysí, ako, kto vysí. Dobre, bež. Kobro zožral token, či nie? Áno. Dobre, takže má barbecue. Do šiku. Vrací se, je u mě. Okay. Má poverku a Kobro je honěn a bude down za chvíli, tak pro mě hlavně nechoď, prosím tě. Počkej, to on si vypustil znovu už. Mhm. Kobro je minus, tak... To je voice mod, to je go XLR-ko. Dobré. Tak, Skotos musíš ty. Pojď, musíš. On honí stejně jinou. Čurinu. Ne, vrací se zpátky. To je po tobě. To je super, no. Takže vole. Tak já to zkusím. Tolko by jsem ti povedal k opravování genů na této mapě. Kámo, on nejde pro mě, cápek. Cápek prostě nejde pro mě. Má gitačku. Hrozně rychlo kráča. Ideme na ten gen, čo je tu hneď? Má barbecue, takže vidí, kde ste. Ja je tak, to bude tým? Môže byť, ale však keď nastavíš dobre ten voice mod, tak by to malo ísť. Tom G, díky pane. Vole. Oni mi nestihnú healnout, protože proste... Anonym je odsas. Nie, určite to není tým, nie, to je nastaveným, Sodrax. Určite to není tým, že máš zlú zvukovku, nie, to je blbosť. Je to, keď to bola gedačka, podľa mňa bola hrozne rýchlo kráčal, typek. Tu kde je? Kde seš? Nie, šek, pri šeku niekde. Príď, ja som tu. Pome reset a ideme. Toto je veľmi zle načatá hra. No, on je u šeku, jo? Stoj, pišta. Ne. Já jsem ještě nevysel. Ok, dobře. Už má Barbera. Tak jo. Podle mě bola a hrozně rychle kráčal, ne? Je tu pri mne, možno by je o tebe za to skalou. Jakže to má znova nabité? To jak robí? To má nejaký brutálny addon, tak možno je to voice model, ale zle, neviem čo mám nastaviť. Všeobecne som robil nejaké nahrávky, veľmi zle mi bolo rozumieť.
To nastavíme, to nereš vůbec. To nastavíme raz, dva, zavolaj mi a dohodneme to. Jde on za mnou? Ne, pojď za nami. A to pracujeme na 47 na gen a je mi to jedno. Nechci žít, počkej. A nevím, to je asi jedno. To je jedno za to hra. A tak jako... Asi můžeme dostat pod tlak, no, ale... Když vidím ty orby, které se mě kapou, tak nemá náhodou ten addon, že vidí moji auru? Ne, to by si musel cez ten prejsť, cez ten orb, myslím, že nemá. To vidím vždycky? Ne, vidíš iba keď z teba vyjdu a potom zmiznu. Jo, jasný. Nevím, já tady mám, já mám tenhle ten gen, pak tady hned vedle mám další gen, tak prostě budu dělat geny a až mě najde, tak mě najde, no. It is what it is. Musíte toho, musíte chodit pro ty, pro nuky. Kobro, běžíš po unhook? Idem pre unhook, no. Dobre. Ale je to je killer. Tak musíš ty, skutos. Já už musím zůstat to mimo akci. Kobra, já tento gen musím doopravovat, hej, takže nie, že mi ho opravíš. Shit. Teďka prasknu gen. Ty parchant! To si nemal dočiahnuť už. Kobra, opoješ pro unhook? Ja idem po unhook a to je jedno už. A Kobro ti opraví ten gen, nebo co? Nie, ja idem pre unhook. Kobro je preč, ja som dead. To je GG táto hra. A má nejaký brutálny addon, ani nehrá nejako dobre. Ale má brutálny addon nejaký. Typek sa tu chaseuje pri mne, plazím sa preč. Si mŕtvý? Nebože ako? Ja nie, ja mám ešte hook. Ale random ak je mŕtvý. Já zkusím opravit další gen. No a čo ne, potom? Ne, běž unhook, běž se připravit na unhook toho, zkuto se. Já tam rozhodně nemůžu, takže... Okej. Okay. Já budu dělat geny. Jen k mainu. Můžu to vyměnit trošku. Se nedá. Uvidíme jen Nikovič, to byla agitačka. Povedz kedy, Ljubo. No já nevím, čo mluvit, čak vidíš, kde je killer. Kobro, vidíš, kde je killer? Kdyby jde za mnou? Ne, nejde. Nevidím, kde je killer. Kobro, ale však kdybyš byl random, nemusím vědět, kde je killer. Já ho nevidím, já jsem na huku. Ty se můžeš hýbat, já se nemůžem hýbat. Na midu je killer. No a jde priamo ku nám, Kobro. Máš za sebou killera. Dík. Zoberem ti ho preč. Hej, zober. Poslední gen je kde? No na mide robím, ale nesťahám ho urobiť. A co bych ti dal klíček? No musím opravit ten gen, tak či tak. Já půjdu pro kobra. Teď už no. Má stejně to, obarva na hit. Teda jako na deadbooku, stavíme se tam. Ježin, toto pomalé preliezanie, keď si hitnutý. Nedorobím ten gen. Nevadí nič. Dneska ty si dal veľmi ťažký challenge, nemôžem to spraviť aj ja. A ja som mal opraviť geny, ja som opravil, že 0 genov túto hru. Ne, musíme sa rozdieliť. Tak... Každý sám za sebe, ne? No, jde po mne. Ty čo potrebuješ? Skús ten gen na midu. Na midu je správ Kobro gen, no. Dobré, tak vole. Tak to se nebavme. Já jsem to jako tady mačkal třikrát, ale. Okay. Ne, to zkus najít ten hedge.
Ale země tady bude, ne, nebude země klíč. Ne, ne, kece na háku, tak ne. A ví o tobě, protože má barbecue, tak někde. Nevím, on má distortion. A tak tuší. Počul si u komro, běž dole po schodoch, běž do rovna. Přesně tam nie. On je přijde, už to jedno. Si ju počul, věc sa otvorila. Komro, pojď pravidlo 4 sekund. Kde jsou gaty? Sledujem. To si nevšim, kde jsou gaty? Když... Ne, nesledujem. Nevadí, no, nevadí. Ano, Lucy, posledná, do 9. máme. Spáť ráno, stávám zase o 6. do roboty. To by bylo dobré najít nějakou. Tady je, no, napravo. Ne, aha, tak ne. Tam před tebou, no. Viděl jsi ho, Pišta? Viděl jsi ho? Kobro, kobro. Schválně jsem to nehal. Nech má radost. Pánok, ten pre slabochov? Ja som najväčší slaboch. Netvrdím opak. Pekná hra, pekná hra. Pišta, toto bola jedna z tých lepších, nie? No. A tak zaopravoval som si, neže ne? On mal Zanshin Tactics. GG. GG and GL next. Mm-hmm. Barbecue Discordance mal, aha. Tak to hej, tak to hej. Pekne, pekná hra. Dobre, ďakujem, borci. Super deň bol dneska. 4 výhry, 4 prehry. Respektíve ďalšia prehra bola, takže 5 prehier, 3 remizy. Od budúca pokúsim sa to prerobiť. Aby tam bolo dobré hry, také nech a také, že fakt, že ako odporné, hnusné hry. A za mňa to bude o mnoho lepšia štatistika, pretože v hraní ide o to si tú hru užiť, nie o to byť najlepší. O to nie je hra. Majte sa. Niko, ahoj, čaute. Všetci, čo odchádzate, nezabudnite dať dolár gn, aby vám to krásne počítalo čas, kým budete preč. A ja sa lúčim do záznamu na YouTube. Ďakujem krásne Pištovi, Kobrovi, Horvatikovi za to, že ste tu dneska boli. A vidíme sa najbližšie vo štvrtok zase pri niečom zaujímavom. Budeme pozerať ten Before the Clash, ktorý vyšiel dneska. A budeme pozerať ten Before the Clash s tou vyzlečenou ženou. A potom možno dokúkame ten Before the Clash, a to nestihneme, to už je moc kúkania. A zase bude nejaký program. Zase bude nejaký program, nejdem hovoriť čo, proste nejaký program bude. Ja vám prajem krásny večer na YouTube a idem sa ešte rozlúčiť s ľuďmi v čete a dáme niekomu rejda, aby sme urobili radosť, že tí všetci ľudia, čo sú teraz tu, tak ich niekam pošleme, aby mal ďalší streamer radosť a tak ďalej, a tak ďalej, tak to sa tu šerujeme na Twitchi. Prajem krásnu dobrú noc na YouTube a keď niekedy prídete Twitchové skoro studio, budem rád. Alright, krás, sures.